Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого ответа недоумеюще. Сию ти молитву, яко владыце грешни приносим. Zlato na ikoně je synonymem světla. Jedná se tady ale o jiné světlo, než které vidíme naším smyslovým zrakem. Jedná se o nestvořené světlo mimo čas a prostor, kterým jsou vyjádřeny svatozáře, odlesky Kristova těla, lemroucha Bohorodice. Když se podaří zlato dobře vyleštit pachátem, tak ono má velice vysokou odolnost. Nemusí se vůbec lakovat. A to zlato vlastně tím tlakem, přileštěný achátem, vlastně úplně splyne s tím podkladem. Pro mě je zlacení na podiment něco asi jako hra na hudební nástroj, s tím, že výsledek není tak úplně předvídatelný. Je v tom určité dobrodružství a překvapení, jak se to podaří, jak to dopadne. A právě ta proměnlivost toho výsledku mě na tom baví a láká. Ty bojí si spasení je roda křesťanského.